Batman, kovboj a spousta princezen zaplnili sál prušáneckého kulturního domu a proměnili ho na to nejzábavnější centrum pro děti. Tematický karneval je už pravidelnou součástí zdejšího kulturního roku a na jeho oblíbenosti má velkou zásluhu Junák Mikulčice, který ho pořádá. Jeho členové jsou už ostřílení a ví, jak dětem připravit pěkný zážitek. Tato akce je pravidelná, pořádáme každý rok dětský karneval, pořádají ho vlastně skauti, Junák, skaut Mikulčice, středisko a spolupráce s obecním úřadem Prušánky je výtečná. My tady máme v podstatě pronájem zadarmo, dostáváme ceny od obecního úřadu a lidi chodí a my jsme samozřejmě rádi. Hlavní program je hlavně, aby se bavili, to znamená tančení, tanec. Pak máme takové čtyři hry, které pořádáme v podstatě každý rok. Je to přetahování lanem, židličková, balónky, které děti úplně milují. Každý rok máme jiné téma, aby to bylo různorodé, ale není podmínkou, že dítě musí přijít v Disney kostýmu. Na konci v karnevalu bude vyhlášení nejlepších masek. A kdo to vlastně hodnotí, jakým způsobem to probíhá? Hodnotíme to my, pořadatelé, ale hlavně tanečnice, které tančí s dětmi. Máme kategorie nejlepší tanečník, nejhezčí maska a vždycky je to kategorie mladší a starší, takže rozdáme asi 12 cen. A řekneš mi, co máš vlastně za kostým? Jo, já mám tu kostým Tula. A kdo to je? To je Poppy. Co vás tady nejvíc baví dělat? No, asi tam ty postranní hry. Hry a tancovat tady a tak užívat si. No, já mám zlobu z jedné pohádky. Batman mal dcera zloby. A jak vás tady baví ten karneval? Jak se tu bavíte? Výborný. Mě baví. Jednička s hvězdičkou. Co vás nejvíc bavilo dělat? Mě asi bavily ty hry. Tání přes lano. Všechno. Kromě spousty hudby, tance, soutěží a her byla pro děti i jejich rodiče připravená oblíbená cukrárna. Další u dětí populární atrakcí bez rozporu bylo malování na obličej. Jak se liší práce maskérky tady s tím malováním na obličej, jaký je v tom rozdíl? Tak je v tom rozdíl hlavně v těch barvách, protože na normálně klasické maskování se používá make-up a tady na ty se používají barvičky, které jsou ředitelné vodou většinou. A jaké techniky používáte, když pracujete s dětma? Jsem na ně hodná. No, technika je taková, že prostě to jsou většinou zvířátka, kytičky a je to takové veselé, aby to ty děti zaujmulo. A jaké na to máte ohlasy? Většinou jsou to dobré ohlasy, ty děti se rádi, někteří se jdou odmalovat a pak zase přijdou, že chcou nové obrázky a líbí se jim to.